Milí Mostečané, snažíme se budovat moderní a otevřený úřad, pro který jste vy, občané, na prvním místě. I proto zavádíme systém mobilní rozhlas, prostřednictvím kterého můžete dostávat důležité informace, a to prostřednictvím SMS, e-mailů či notifikací právě z aplikace, kterou chceme spustit. Po registraci do systému se tak můžete dozvědět veškeré důležité informace o našem městě z první ruky. Dozvíte se tak o dopravních uzavírkách, blokovém čištění, důležitých kulturních a společenských akcích a o mnoho jiných. Součástí systému bude i sekce Ptejte se vedení města. Tak se ptejte, jsme tady pro vás. Město Most pro vás, pro občany, pořádá spoustu kulturních, sportovních a společenských akcí. Po přihlášení do mobilního rozhlasu vám tyto pozvánky budou chodit přímo do vašeho telefonu, a to formou SMSky, e-mailu anebo zprávy do aplikace. Systém je vhodný například i pro seniory, ale budeme zapojovat mateřské, základní školy, ale také sportovní kluby. A díky anketám mobilním rozhlasu se budete moci jednoduše vyjádřit k veřejnému dění ve městě Most. Součástí systému mobilního rozhlasu je i chytrá aplikace Zlepšeme Česko. Díky ní se dozvíte informace i o kulturních nebo sportovních akcích města a všechny důležité informace z města budete mít vždy při ruce. Trápí vás přeplněné popelnice, nepořádek, poničené lavičky nebo výmoly v komunikacích? Vyfuďte nám to, pošlete do aplikace a my se to pokusíme vyřešit. Moderní způsob komunikace zlepšuje a usnadňuje život. Tak se taky zaregistrujte.